Tisňová linka policie Olomouckého kraje, dobrý den. Jasně, takže má tam být nějaký agresivní člověk, který nadává, jo? Dobře. Ten muž tam teda ještě je nebo není? Co má na sobě oblečeného, když by tam přijela hlídka, tak ať ho bezpečně identifikují? Malinka policie Olomouckého kraje, hlavně prosím, dobrý večer. Dobrý den, já bych chtěla nahlásit, u nás tady se zhrcují mladí lidi, jich tam asi 10, buchají tam s flaškama, chlastají tam, bez roušek. Dobrý den, prosím vás pěkně v Olomouci, sedí tam tři muži, jedna žena. Tak vydržte na místě, jo, přijde tam hlídka, máš tady nehodu, posílám ti. Nemají roušky, popíjí tam alkohol. Dobrý večer. Tady dole v baru probíhá nějaká party. Myslím si, že v tom baru by teďka nějaké party nemuseli být. Pane Olež, já to předám kolegům, ať se jdou zjistit, co tam děje.